Dalším zajímavým příkladem korálků, které se objevují v době železné nebo v starší době železné, jsou tyhle čiré nebo skoro čiré korálky. Jak je vidět? Tenhle jsem korálek oproti především korálkům s očkama má krásně zelenou barvu a je mírně průsvitnej. V tomto případě se jedná o přírodní barvu tohoto skla, takže když jako docházelo k chemickému procesu távení skla, tak sklo většinou mělo zelenkavý modrý odstín, takže který ovšem v té době nedokázali odstranit. Čiré sklo, které známe v současné době, se objevilo až v prvním století našeho letopočtu v kontextu spíše ale výroby antického skla v Římské říši. A jak se vyrábělo sklo v pravěku, nebo jako konkrétně v době halštatské? V případě tohoto korálku můžeme mluvit s největší jistotou, že se jednalo o takzvané sodní sklo, kde se používal na trón jako davidlo pomocí kterýho ten písek nebo oxid křemičitý byl roztaven. Dále se tam ještě přidával oxid vapenátý, který propůjčoval tomu sklu větší pevnost, takže to byl jako poměrně komplikovaný proces. Dále z těch jižních dílen to už hotové výrobky a korálky putovaly dál k nám až do střední Evropy, kde se stávaly velmi žádaným a až luxusním zbožím. Tenhle jsem korálek konkrétně, i když je maličký, tak byl nalezen v poměrně bohatým tzv. Knížecím hrobě ze Straškova, kde se našel čtyřkolový vůz. Ovšem neboštík měl poměrně skromní šperky, kterému patřil jako pár nánožníků a konkrétně tenhle jsem korálek.